race day here in Italy once again. Monza, home to so many records. The smallest winning margin, for example. Do you remember in 1971, Peter Gethin beat Ronnie Peterson to the line by 1/100th of a second. There were 40 overtakes for the lead alone in 1965, and Kimi Raikkonen clocked a record top speed of 230 miles per hour here, just over a decade ago. So there's a lot to live up to then for all of our drivers today. With top speeds reaching 215 miles per hour, only a few places can challenge Monza's crown as the fastest circuit in F1. Hard braking zones going into the three chicanes make up the majority of the 11 corners on this 3.6 mile circuit. And just as the slipstream wasn't enough, two DRS zones will help encourage some closer action. A warm welcome to Anthony Davidson, who's beside me in the commentary box today. Let's talk about Mercedes. They've had one retirement in the last five races. What do you think that says about the reliability of their car? It's a good statistic for sure, as it demonstrates not only mechanical reliability, but consistency from both drivers as well. These are two of the first boxes you have to tick for any successful season. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. It's Ferrari in pole position then, and starting alongside in P2 is Sebastian Vettel. Looking down the rest of the grid, we have Perez, Ricciardo, Esteban Ocon, and Verstappen, Hamilton, Sainz, Magnussen, and Brendan Hartley, Leclerc, Gasly, Nico Hülkenberg, and Bottas, Ericsson, Stroll, Fernando Alonso, and Stoffel Van Dorn, Sirotkin, and Roman Grosjean starts from the back of the grid. Okay, this is the team's home race. We're all relying on you to impress today. Zdravím vás, já jsem FG61 a dneska vás vítám u 14. závodu 6. sezony mé kariéry v F1 2018. Nacházíme se v chrámu rychlosti. Jsme na italské Monze. Pár kilometrů nedaleko Milána se nachází tenhle ten autodrom. Dnešní video bude ještě něčím okořeněný. Ne, nebude to nějaký video na YouTube ze hry Five Nights at Freddy's. Našelneme se, ale byla to ta zakázka, kterou mám do školy z jednoho díla, konkrétně na češtinu. Mám stvořit nějaké video, tak ho tvořím právě teď a tady. Vidíte? U tohle budu rozebírat. Tak rychle. Tak. A startujeme! Takže se políta Sebastiana Vettela. Ale dopředu jdou taky Perez, Ocon, Ricciardo. Hodně takhle tvrdě na brzdy! Kolize s Vettelem! Tak, virtuální safety car. Tak. Takže nám to pěkně zostra, jeden z McLarenů se hodně propadl. On už asi ty McLarenů už dávno startovali z chvostu pole. No a každopádně až se vrátím k Románu Petra a Lucia od Romana Rolanda. Jo, právě Romain Roland napsal toto dílo ve stejné době, kdy virtuální safety car končí. Teď už na to radši dupnu. Tak a vrátíme se zase. Tak se k tomu zase nedostal, ale Perez bude útočit. A sešrotoval mě. To co tohle? Vy si teďka mezi tím koukněte na to, jak mě Sergio Perez sestřelil. A když jsem žil do defenzívy. No mě zajímá, ale jak došlo k tomu defektu. Teď ten kontakt to ještě nebyl.
ale ty vole, to nechápu. Až tenhle ten náraz způsobil asi ten defekt. Takže to auto vlastně asi najelo na nějaký úlomky z auta vlastního a už se do toho přimotali i další. No. Každopádně bych shrnul to. Toho Petra a Luci. Žánr je proza. Paška, myslím, jo, a teda tip je proza a žánr novela. Ve stejné době, kdy se Vettel dostává na druhé místo. Vettela si musím hodně hlídat. A do prdele. A Vettel nakonec také skončil sešrotován. No, nic čistého zatím se teďka nestalo. A teď jsem musel pořídit až na jedničku. Bacha na smyk. Za Vettelem dvojice je Force India. Esteban třetí, Sergio Perez čtvrtý. Každopádně už si dožít. Petra a Luci. No, hlavní důvod je teda žánr novela. Myslím, že tady u toho se skončil. Mezi v boxech byl jeden ze svůj Toro Rosso, jestli Pierre Gasly nebo Brandon Hartley. A Ocon se dostal před Sebastiana Vettela. A připomínám pět windowů, budu na softech, žlutě označených pneumatikách. A Vettel se na testafe měl cílové rovnice vrátil zpátky před Estebana Ocona. No, už si konečně dožít tu myšlenku na dílo Petr a Lucie. Tak tam je příběh o dvou mladých lidech, tehdy ve Francii, v Paříži. Byl to samotný závěr první světové války. Jistě. A oni se už několikrát setkají. No, první dvě setkání to nebylo nic moc. Ale od toho třetího setkání dál už začínáme s nima komunikace. Do prdele, mě spadl mikrofon. Typu. Tak. A jejich láska tady mezi Petrem a Lucí trvá až do velikonočního pondělí, kdy je rozmáčkne kamenný pilíř. A já zajel další nejrychlejší kolo. Ocon si zpět zase prohazují místa. Tam jsme zadu mohli vidět. Tak jste slyšeli ten ústní rozbor přes tu hru. A teď se stále nachází na prvním místě. Jasně.
Teďka hodně tlačím. Jsme v boxech. On si tím teďka hodně jistů projede. Ostatně silovodový komise je době, kdy je žlutá u paraboliky. Aspoň na nějakou chvíli byla. Ty vole, já jsem zapomněl šeč nastavit. Chudou se spalevá, tak Pierre Gasly byl ten jezdec Toro Rosso. Mimochodem, krajan tady Romana Rolanda, kterého jsem jeho dílo Petra Lucie rozebíral. A Fandon se dostal před Brenna Hartleyho. Teď kam si zajet co nejlepší? Ještě ne, Jeffe, ještě ne. A žlutá! Co se stalo? Carlos Sainz? Do prdele! Tak tady Hartley, Fandon. Tady máme Hülkenberga. Tak kde pak končí Carlos Sainz? Technika, zase technika. Že se vrátí zpátky ke mně, když jsem udělal u té šikany chybu. Tady už to vrátím. A Alonso! Tak dva Španělé končí. Pojďme se na to podívat, co se stalo Alonzovi. Tady Alonso v týmu kolega Stoffel Vandoorne. No to snad ne, tohle to je spíše bug hry, protože jinak nechápu, proč by Alonso najel o Carlose Sainze, i když. No a Sainz mu to tady zablokoval, Alonso neměl kam uhnout. Tak. Tak tolik výpadek dvou španělských závodníků. Tady Carlos Sainz už odstavuje svůj vůz, ještě asi bude mít poškozený difuzor. Převodovka to asi... Převodovka také dostala zabrat. Tak a do boxu zajíždí první jezdci, ve stejné době, kdy Vettel zajel nejrychlejší kolo závodu. Já tady dojíždím Brenna Hartleyho. Který také jede do boxu. A nemám DRS-ko. Zřejmě jsem nebyl do vteřiny za Hartleym. Hele, není to nic výukového, ten rozbor, co jsem dělal s Petrem a Lucí od Romana Rolanda. Řekl jsem to jméno správně? Před Valenem tam bojují Sergej Sirotkin a Valtteri Bottas. A oni teď tady hodně zdržují. A zase smyk. Možná mi to bude stát první místo. Tak, jsem dostal smyk ve stejné době, kdy zajel první vedoucí dvojici do boxu. Vettel a Ocon. Ty vole, poškozené přední křídlo. Tak tady jsem to pokusil na slipstream. No a zmiňoval jsem Romana Rolana. A jeho jmenovec Romain Grosjean. Zajíždí do boxu z 6. místa. Ale co já? Vrátí se před Vettelem? Ano, ale pozor na Sirotkina. Teď už musím dát chudostně spaliva. Smyk. To je plný šikaně. A na prvním místě Marcus Ericsson.
který ale také musí do boxu. Ale pozor, jinak vypadá to, že Perez. Se zdržuje v boxech. Jsou tam zase nějak dlouho. A do boxu teď jde Marcus Ericsson. Ty vole, teď jsem vyjel mimo trať. A vrací se na první místo. Navíc nejrychlejším kolem závodu. Mě ale zajímá, co se to v boxech děje. Ericsson a... Pozor, tak Esteban Ocon. Co se stalo? Ty vole, teď Esteban Ocon neměl před sebou nikoho. Tak proč? Tady dlouho stál? A kde jsou mechanici? Force India. Tady se kouknu. Ty vole, on Ocon nemá mechaniky. Tak je to pěkně zajímavé. Tak tohoto je asi zase bug, protože mechanici u Force India už musí vidět. Tam stát Estebana Ocona. A samozřejmě na to doplatí také Max Verstappen, který jezdí okolo zpátky. No a Esteban Ocon zůstává v boxe. Palba na pit call. A další nejvyšší škola je na 19.940. Jo, teď už jsem v klidné fázi na prvním místě, tak už dokončím. Aspoň začnu tou charakteristikou. Tak tam vystupují Petr Obier a UBIER. Takhle se to píše do příjmení. A na Lucii příjmení nemám. A kromě nich má ještě bych znám Petrova bratra Filipa. Jo, jmenové zprávy teď jezdí na prvním místě a zajel další nejrychlejší kolo závodu. Náskoková týmovou kolegu 5,2. A protože Ocon už konečně vyjel z boxů. Hmm.
když ještě o Filipovi Obierovi, tak vím jenom to, že je to jeho brata. A dál nic. A do prdele zase překročí časový limit, tentokrát u šikany Askary. Tak on si už zase vrátí na trať, ale s velkou ztrátou. A Ricciardo se mezi tím dostal před Hamiltona. A palivo na dvě kola. Co kecáš? Já to s tím zvládnu, s tím palivem. A další než říkalo 1.19.373. Mimochodem Esteban Ocon je také Francouz. Takže Romain Rolland, kterého se tady zmiňoval, má tady i své zástupce, než jeden jezdí úplně na posledním místě se ztrátou několika kol. No, Romain Grosjean se si taky mohl všimnout, také nejezdí nějak vysoko. A Pierre Gasly, ten byl v boxech hned v úvodu, ale otázka, jestli mu to přinese nějakou výhodu nebo ne. Nice, do posledního kola závodu. Držím si solidní náskok na Sebastiana Vettela. 6,7. A už mi tady bliká kontrolka paliva. Takže mělo by to vydržet. Tak nádrž je prázdná, ale už jsem v posledním kole. Ricciardo už na nás ztrácí skoro 20 sekund. No a podívejte se, zase absolutně nejrychlejší druhý sektor. Ty vole, teď jsem to tady lidově řečeno posral. U šikany Askary. Jenže já už projíždím parabolikou, výjíždím z paraboliky. Šachovnicová vlajka a je to první místo. Grazie ragazzi. P1. Yes. Grazie ragazzi. Grande lavoro. Yeah. Yes. Vyhráváme na naší domácí půdě. Hm.
Romane Rolane, pokud si teď tohleto viděl z nebes, tak to je pro tebe, i když jsme zrovna teď z Itálie a ty jsi Francouz. Takže tady máme na 10. místě Valtteriho Bottase a zase mi, že je to asi poprvé, co je Valtteri Bottas, teda co jsou oba si Mercedesu na bodech. Samozřejmě veliká radost diváků. No ale jeho spíš asi zajímají Francouzi. Ježe ti ho asi myslím zklamali. Čtvrtý Perez, pátý Hamilton, šestý Gasly, tak přece je někdo. Nějaký Francouz potěšil Romaina Rolana. A zrovna s šestým místem Toro Rosso z motory Honda. Sedmý Marcus Ericsson, který dostává hlas protadne od Anthonyho Davidsona. Osmý Charles Leclerc, devátý Kevin Magnussen a bod bere Valtteri Bottas. Mimo body Lance Stroll, Nico Hülkenberg, Stoffel Vandoorne, Sergej Sirotkin, Brandon Hartley, Rolánu Menovec, Romain Grosjean nakonec až 16. 17. Max Verstappen, který doplatil na zastávku v boxech, když ho špuntoval Esteban Ocon, zřejmě bugem hry, a proto je klasifikován sedmým kolem ztráty. Esteban Ocon dokončil dvě kola ztráty a závod nedokončili dva Španělé, Fernando Alonso a Carlos Sainz. A v poháru jezdců jsem si zvýšil náskok na 8 bodů před Vettelem. Jediná první změna je, zase jsou dvě změny. Leclerc se posunul před Sainze a Gasly se posunul před Bottase. A v poháru konstruktérů zase bez změny. Držíme si náskok 197 bodů. Tak. Nastane rozhovor. Amazing performance out there. You must be really happy. Jo, to jsem. Was there really any competition for you today? Jaká soutěž? Jo. Tým je v ohni a zvýšení jenom z mého týmového, jenom od mého týmového kolegy. A musí být šťastný? No jasně, ale potřebuji asi nový kabinet na trofeje. Myslíš, že toto má showmanship? Ano? Naučil se, že není lehké zdát. Well, looks like your luck has changed. Things went a lot better than last weekend, didn't they? Tak, no, my už vlastně nemáme koho potěšit. Máme už všechny upgradey. No tak, až máme všechny power unit. Appreciate your time. No, u všech týmů je morálka velice dobrá. No a to tím vítězství se srovnal aktuální skóre v rivalitách. Vyhrál jsem rivalitu nad Sebastianem Vettelem a porazil jsem Sergio Pereze. Tak. Nebyl to žádný závod start cíl, protože jsem chvílka se na chvost. Protože jsem nebyl všechna kola a taky jsem splnil týmový cíl kvalifikovat se na prvním místě. Co se nepovedlo v Belgii, tak se to povedlo tady v Itálii, na doma. Opět blíže k showmanship. Fantastic podium, well done. Keep pushing like this for the rest of the season. So the team are happy that you hit your last goal. That's going to help out with tak, sami to teď vidíte, není už nic co vyvíjet. Teda aspoň na tohle, jenže na tohleto nejsou slevy, bohužel. A pak už bude mi zbývat jenom tohle. Stále nepřišla zpráva ohledně změny pravidel.
Švodovka, po 3 závodech 29%. To bude v pohodě, no a to bude všechno z dnešního dílu. Já děkuji i za zhlédnutí tohoto videa. Ale příště bude Singapur a tam se mi nedaří. Nedařilo moc. Mám jenom dvě umístění v první desíce na této trati. Ještě jeden ještě s Williamsem a jeden s McLarenem. No a myslím, že tohle bude těžký. Navíc v kvalifikaci půl trž mračen. A závod by už měl být suchý. Kdo přivezl upgrade? Zase jenom Mercedes, který se teď zase zlepšuje výkonnostně. No, tak už se s vámi loučím. Děkuji, že jste se dívali a zatím nashledanou.